A garáž tady konec. Jo. Takže připravit, pozor a jdeme. Jedničku nešaj na to. Dobře, možná jo. Tady to ještě jde. Možná zvolní trochu. Trošku zvolníme. A teď jde volně. Ručku bych do toho možná nedělal. Jo, ono to pomáhá. Ty jsi jistý? Jo. To je sranda. No ti to pomůže vytočit. Občas moc. To je sranda, to uznám. No, já bych rád, ale... Teď by to možná chtělo si říkat rychlo. Jednička. A jdem. Pomalinku po lehonku. Jo, že tam máš metr. A jo, tak taky je to sranda, na tom sněhu to byla taky a tak obojí je sranda. A ono, když to roztočíš, tak to chytne. Monika, počkej, jak to narovnáš, tak už láví na brzdu.